Měsíc březen je každoročně měsícem čtenářů. Městská knihovna v Mladé Boleslavi proto připravila řadu zajímavých akcí pro dětské i dospělé čtenáře. Především dětem byla určena oblíbená Noc s Andersenem. Ta letos představila řecké báje a pověsti. Většinou nějaké základní povědomí mají a tím, že jsme vlastně zveřejnili i to téma dopředu, tak děti si půjčily staré řecké báje, pověsti. Většinou jsou i převyprávěné, jakoby ne úplně ta klasika od Eduarda Petišky, ale i právě trošku zjednodušené, aby to pochopili i menší děti. Na účastníky Noci s Andersenem čekal program nejenom přímo v knihovně, ale i večerní bojovka v prostoru Havelského parku. Připravili jsme tady tři stanoviště. Byla tady křížovka od bohyně Atény, od bohyně moudrosti. Měli jsme tady delfskou věštírnu a pak taky na rozpohybování něco po parku, takže děti hledali vlastně písmena řecké abecedy a trošku se proběhli předtím, než se zavřem do knihovny. V knihovně už se pak pokračovalo v klidnějším tempu. Kromě hudebního vystoupení se děti mohli setkat s řeckými bohyněmi nebo navštívit Hefajstovu dílnu. Vyvrcholením bylo samozřejmě přespání ve spacáncích přímo v knihovně mezi regály s knihami. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.